Ne, příteli, víte, to mě neznáte, víte, to já když si řeknu dost, hotovo, dokuč. No, to já si říkám vždycky na Silvestra a vydržím to, nejde do novýho roku. No, až nemáte pevnou vůli, to je to, vy nejste chlap, no, fukejte se. To já si teďka tohle vypiju. Si dám prcka, ne? A tím to hasne. co máš rád, no? Já, jo? Všechno. Všechno, no ale co máš tak jako nejradši, víš? No, kdybych mohl prosit, no? Kmínku. Kmínku? Pane Kroc, dejte mu jednu velkou kmínku a mě jeden velký koňák, víte? Prosím, pánové.